To bylo naše. Pojďte se zeptat tam na pana Kovala. Takže, milí přátelé, mám velikánskou radost, že vás opět vidím tak jako každým rokem, i když tady velká část vás je poprvé, ale ta atmosféra vlastně činí ten začátek vždycky stejný, tvořivý i hned do podstaty. Pěkné, hezké dopoledne, vážení studenti, dokonce i milé studentky, to je úžasné, skvělé. Takže vítejte v Národním technickém muzeu a věřím, že ten 11. ročník, že se vydaří tak jako těch 10 předchozích. Já vám popřeju hodně moc úspěchů, ať se vám to vydaří a ať z toho máte radost. Hezký den. Jednu minutu máme na zahřívání přibližně, ale záleží na vás. Takže sami si řeknete, kdy máme začít měřit. Máme tam helium. Je jasný, že to je... Nabijte baterii. Aha. Mám trošku. Aha. Takže co s tím? Tak. Můj pár ve... Tadrečka. Vylepšení má Petr Semenák a je to chlazení, a kde si udělali průtočné chlazení. Ty všechny chlazení. Za design na prvním místě a nejvíc byl ohodnocený tenhle motor. A dozvěděl jsem se k němu, že je to víceméně jakoby úplně hotová věc. Druzí, Patrik Mareš, začít. Dušák a Kostron, tým České Budějovice. Jedna věc, kterou jsme si tento
tentokrát nechali nakonec. To je vlastně nějaký poděkování všem, v podstatě všichni, jak jste tady, jste udělali obrovský kus práce, takže pro každého máme nějakou odměnu. A co motor, to dva volňásky do muzea a každý ten volňásek je pro dva lidi.